Pane premiére, Chystá se další demonstrace na začátku června. Zase po celé republice. Zůstane tu ředitel z uzenin, pečiva, řepky a z lidovek. To je další kampaň! Bakalovsko-sluníčkářská kampaň! Nech si to zapamatujou, že mě se nikdy nezbavíte! Asi založí svou posranou stranu, když se jim něco nelíbí. A vůbec, proč už dávno není zákon proti shromažďování? Co je to vůbec za lidi? Teď těm demonstrantům ještě teče mlíko po bradě, moje mlíko! Stačilo by jít do televizní debaty a všechno vysvětlit. Aby mi zas markeťáci vyčítali, že zvu jak hysterická kráva! Stačilo by mít rozumné argumenty. Ale já ti seru na jakékoliv rozumné argumenty! Ty mi volby nevyhráli! Já jsem jediný slovenský estébák, který se stal v Evropě premiérem. Z evropských peněz si dotuju linky na toasty! A když ne, tak mi je zaplatí ti idioti, co mě volili. A dobře jim tak! Já. Stejně mě zas poslali do Evropského parlamentu, tak nechápu, proč bych si s Milošem... Nemohl dosadit do úřadu jednu blbou krávu z Ústí! Já nejsem žádný politik. Já jsem podnikatel, který chce řídit stát jako firmu. Co na tom, že je to pičovina? Koupím si všechny noviny. Zajistím, aby si ze mě neutahoval Jan Kraus a stejně je to všechno na hovno. Všichni mi sežrali, že mám přebytkový státní rozpočet. Teda alespoň moji voliči. Abych se dostal pod kůži těm největším blbcům, tak jsem musel jít do debaty s Jaromírem Soukupem. Aspoň už mluví hezky česky. Vymyslete zas nějaké vtipné tričko. Zítra budou kobly od Penamu zdarma i ty s pudinkem. A nugátem. A zprovozněte Miloše.